co sledujete, to je pojede jenom pro pohodu. Citovku, citovku, jo. To je ten první, tohle. Znáte, jo? Že už by tady byl.
Dobrý míno, dobrý. Dobrý Oldo. Takže kadetka, měli jsme jednu, Klára Šafaříková z KS cyklotým Jistebnice. Juniorka Pavlína Kupů, ten samý tým KS cyklotým Jistebnice. Přejdeme na kategorii žen. Druhé místo Zuzana Zemanová je H-Cycling. Druhé místo Zuzana Zemanová a první místo Helena Foltová. Na kategorii kadetů Petr Čan, druhé místo Martin Dušák a třetí místo Jiří Kostavý. Kategorie juniorů, třetí místo Jakub Nový, Cycling Academy Tábor. Druhé místo Karel Zavrda, Čes cyklotým Tábor. První místo junior Karel Argo, Čes cyklotým Tábor. Přecházíme na nejstarší kategorii. Josef Martinovský z Plzně, Tomáš Rous, Rotorbike. Miroslav Pichouš, cyklotým, SP Cyklolympia. Přidám ještě speciální výzvu pro mistra TVC série, pro míru. Další kategorie muži C, kategorie 40 až 50 let. Třetí místo Václav Novák. Druhé místo Libor Zavadil, Velo Dvořák. A první místo Tomáš Jaké, Pardoli Racing Team. Kategorie B, muži B, 30 až 40 let. Třetí místo Havel Josef, statika je SKK. Druhé místo Pavel Staněk, Apex Bike Tábor. A první místo David Kníže, Pardoli Racing Team. A
Chtěl bych upozornit, že na třetím místě Pavel Staněk se za dva týdny zúčastní mistrovství světa v Belgii. Na druhém místě, jdeme na kategorii A, nejmladší do 30 let. Třetí místo Tomáš Bakus, český cyklový tábor. Druhé místo Martin Hunál, a první místo Martin Stošek, Cyprio Výšku.